Franklin Catch en Watzler. Ciao en Bokau. Jara Ola. Everybody look at me, I don't know why. Don't skip anything. It's just a fly. Me som čavo, he-man, he-loro. A v kemande našti predu blizdeľ. Tu sa miri pýtaj mi. Láska moje nádherná. Ty sa na mne jenom usmívaš. Celý sa šukár, kam a v tú čas. Everybody look at me, I don't know why. Don't skip anything and just don't fly. Me som čavo, he-man, he-loro. A v kemande našti predu blizdera. Ty si jenom má. Krásna, milá, úžasná. Everybody look at me, I don't know why. Don't skip anything, and just to fly. Man, this is a boy, he might be low. Jediná, protože bys jinak tam nemohl. Ne. No? No, teďko, no? Já už jsem to udělal. Tak. Dělej, a tam máš takový ten klacek, když tak. No, taková ta skála, ten kamen, tak se tam zkus zachytit. Dělej, vidíš, prostě, já tady ty člověk prostě nedám. A Martin, tu se má, že má svou rukou, je dlouhej, ale to nejde, že já když jsem byl malej, prostě, já když jsem byl prostě malej, tak jsem prostě spolu to nějakým spolu. Ale bylo to dobrý, ale on má taky svět, jo. Ale já se na to fakt necítím. Ale jestli budete chtít, tak to udělám takhle. Tak to udělám fakt jakože takhle. Budu se snažit. Když kudy jdem, tak jdu si s tou toho, jak jsem tam byl, jako první předtím. Mohli lidi, to vzdál.